Vítáme vás u nového 350. vysílání z Hoštecké radnice. Jsme rádi, že se díváte. První dnešní reportáží zavítáme opět na školní výlet. S několika třídami naší mateřské a základní školy jsme vyrazili na cestu lodí Porta Bohemica 1. Odjezd byl ze Štětí. O několik informací jsme požádali starostu města Štětí, pana Tomáše Ryšánka. Pane Ryšánek, jak se to přihodilo, že jedeme se Štěťákama? No, je to tak, že jedna z našich škol, první základní škola nebo ze ŠTG Masaryka, má menší kapacitu a na lodi nám zbývaly ještě místa, tak jsem nabídl Hoštecké škole, aby se svezla s náma. A Štětí má určitou tradici na ty lodi jezdit. Při jakých příležitostích se děti svezou? Děti to mají kyní dětí, už mezinárodní dětí, který je dneska a vlastně už takhle jedou po třetí. Určitě takovýhle výlet něco stojí, kdo to financuje? Stojí to pěkný peníze, řádově 10 000 a financuje to město Štětí ze svého rozpočtu. Takže my jako Hoštka děkujeme. Není zač. Výlet lodí byl po Labi ze Štětí do Horních Počapel a zpět. My se ještě chvíli podíváme, jak plavba probíhala. Nyní slovo předáme starostovi města Hoštka, inženýru Ivo Pernovi, který vám podá nové informace. Dobrý den, srdečně zdravím svoje spoluobčany. Ten svůj krátký informační blok bych zahájil informací z valné hromady Severočeské vodárenské společnosti, akciové společnosti, které jsem se zúčastnil ve čtvrtek 2.6. od 10 hodin v kulturním domě v Teplicích. Mluvím tady o té valné hromadě z jednoho prostého důvodu, že jsem se tam samozřejmě dozvěděl spoustu informací. Já jsem na tuto valnou hromadu jel hlavně z toho důvodu, abych si s kompetentními pracovníky ještě před jednáním skutečně ověřil pravý stav věcí v rekonstrukci naší čistírny odpadních vod. Ty informace jsou vesměs kladné a jediné, co je potřeba pro ten úvodní akt udělat, je na zastupitelstvu schválit dvě smlouvy, a to smlouvu o spolupráci s Severočeskou vodárenskou společností a zároveň o finanční spoluúčasti. Čili tyto dvě smlouvy budou připraveny na zastupitelstvo města, které proběhne v závěru tohoto měsíce, to znamená měsíce června. Jinak samozřejmě nepříznivá zpráva je ta, že nám půjde cena vody v rámci Severočeské vodárenské společnosti nahoru, a to zhruba v horizontu jednoho, dvou let na 75 korun a v horizontu několika let bychom se měli dostat s cenou vody na zhruba kolem 100 korun za kubický metr. Není to nic příjemného, pracovníci a vedení společnosti proto mají pádné důvody a jedním z těch hlavních je samozřejmě snížená spotřeba
vody pro domácnosti, které se samozřejmě snaží svým způsobem šetřit, a potom vzrůstající náklady na čistírny nebo na čistírenství odpadních vod, kdy jsme se v Evropské unii zavázali, že každé sídlo, které bude mít nad 2000 obyvatel, že bude mít svoji vlastní čistírnu odpadních vod. Pochopitelně ty investiční náklady jsou poměrně veliké, snižující spotřeba vody je rovněž v nějakém trendu a od toho se samozřejmě odvíjí i ta cena, o které jsem hovořil. K vlastní čistírně odpadních vod je malý krůček k retenční nádrži, kterou máme v těsném sousedství města Hoštky. V pátek minulý týden, to znamená 3.6. jsem dostal závěrečnou zprávu od projektanta vodních děl, pana inženýra Ramacha, včetně jakéhosi i ekonomického vyhodnocení, odbahnění této nádrže. A ten výsledný verdikt je pro město celkem příznivý, protože se nádrž bude moci odbahnit až zhruba za 5 let. V současné době se pohybuje nános sedimentu od vpustě po výpust ve vrstvě 15 až 25 cm a v podstatě tou likvidací, to znamená tím odbahněním, vyčištěním, by se mělo získat anebo vytěžit 4000 asi 100 kubíků tohoto sedimentu, tohoto kalu, a při užití jednotkových cen platných v současnosti by likvidace jednoho kubíku měla stát něco málo přes 1000 korun. To znamená, v té souhrnné ceně a v souhrnné cifře by to vyčištění té naší retenční nádrže mělo přijít zhruba na 4 miliony korun. Takže to je jedna věc. Druhá věc je ta, že ten nános a užití techniky pro vyčištění retenční nádrže je samozřejmě taky ohraničeno tím, že se to musí dělat v příhodné době a takovou technologií, aby užitá technika nám neporušila to dno, které je v podstatě vysypáno nebo opatřeno jílovou slupkou a tím nedošlo k její destrukci. Následně potom samozřejmě nefunkčnosti celé nádrže, protože by se nám ta voda skutečně ztrácela v blízkém okolí. Chci říct, že ještě další věc. V současné době se potýkáme s tím, že se nám hromadí u kontejnerů, u garáží tříděný odpad, jednou jsou to plasty, po druhé jsou to papíry, čili pokoušíme se dát dohromady další dvě místa, kde bychom tento odpad mohli nějakým způsobem shromažďovat v tom vytříděném stavu, a zároveň to jediné místo, kde se ten tříděný odpad, krom sběrného dvora, pochopitelně, kde se shromažďuje, tak abychom dostáli tomu zvýšenému náporu, tak bychom chtěli to existující místo rozšířit o jeden kontejner. Takže to jsou takové informace, které jsem chtěl v tom svém současném vystoupení našim spoluobčanům sdělit. V sobotu 28. května od 10 hodin ráno probíhala společná oslava Občanské sdružení Hoštecké děti a Mateřského centra Mája, a to oslava Mezinárodního dne dětí. Úkoly tentokrát děti plnily ve dvou okruzích, pro větší a menší děti, a po několika letech pohádkových cest se atmosféra tentokrát nesla ve sportovním duchu. Děti plnily spousty úkolů, házení míčem, chytání ryb, skákání přes švihadlo a mnoho dalších.
Velký úspěch sklízelo stanoviště, kde bylo za úkol vysvobodit plyšáka z vězení. Pro tatínky ve vězení čekala jiná odměna, a to lahev alkoholu. A ta se už snaha opravdu vyplatí. Dříve než vám klesnou víčka těsně před spáním, uvidíte večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou. Z kouzelných hromádek háže lístky pohádek maličkou ručičkou. Nežli brouček složí krovky, aniž řekl smím, z televizní obrazovky krokem rumcajzím. Oupežník vykročí, s každým pánem zatočí, manku má copatou. Zahvízdá, zapíská, vždycky najde cipíska, bradu má pousatou. Červená se muchomůrka, letí motýlek, v trávě sedí vochomůrka vedle křemílek. Zkoumají pravidla, jak se vaří povidla, vařečkou míchají. Kdo pak dřív uteče, až jim hrnec přeteče, to se nás neptají. Stěžoval si kapříkovi vodní česílko, že mu někdo v noci odnes vodní přesílko. Strašlivý kocou fous, pištu fištu rád vykous, pořád prý smůlu má. Všechno zná všeználek, všechno zkazí neználek, chytřejší vyhrává. Po hodině plné her si každý došel pro balíček sladkostí a u kuchaře si nazdobil vdolek dle vlastní fantazie. Dříve než vám klesnou víčka těsně před spáním, uvidíte večerníčka, jak se... Po 11. hodině se všichni zájemci sešli na malém hřišti u tělocvičny základní školy, kde začalo vystoupení klauna Kristiána. K tomu patřila zábava, tanec a soutěže Kluci proti holkám. Mám pro vás úkol, tady totiž budou soutěžit Kluci proti holkám. Na závěr nechybilo ani živé překvapení, a to čtyřměsíční mládě medvěda hnědého karpatského jménem Poka. Když zavřete pusy, něco uslyšíte, ale musíte udělat úplně ticho. Pšt. Slyšíte to?
A to, co dělá teď to medvídě, milí dospěláci, byli děti, to dělají jenom medvědí miminka. Žádné jiné zvířátko ani na krátky. Říká se tomu dumlání. Dobrý, ne? Já jsem nechtěl takhle, jako. Já jsem nechtěl. Já nechci! A zvířátka pana chovatele jsou zvířecí filmoví herci. Nevidí, miminko, Polka se narodilo 24. ledna tohoto roku. Kmotrou tohoto miminka je paní Eva Pilanová a její manžel. Vy máte příležitost vidět to, co málo kdo vidí. To, co vidí málo lidí. Protože setkání s medvědím miminkem je věc neobvyklá, protože medvědí maminky se 2 roky starají o svá miminka. Ale někdy se stane, že musí zasáhnout člověk a pak se musí starat o to miminko jako jeho maminka. Takže pan chovatel je vlastně medvědice. Ale šatál. Jak Jirko týden nečí, ale děda, sotva se ohlédneš, je tu středa, hned se střídá slučí, co končí z rána, tak zaspívej si s námi, a banana, na světě jsme všichni jenom chvíli, černá rána, zaspívej si s námi, a banana. Nyní máme pro vás pozvánku na veřejné zasedání zastupitelstva města Hoštka, které se koná v pondělí 27. června v 18 hodin v přízemí budovy radnice. Nyní krátce předáme slovo ředitelce mateřské školy v Hoštce paní Janě Žižkové a s dětmi navštívíme upravené atrium školy. Několikrát do roka přijíždí do naší mateřské školy pan Sváťa Horvát se svým divadlem. Děti ho mají moc rády a my jsme také rádi, když přijede. A protože nás teď ve školce moc a nevejdeme se už bohužel i s první třídou základní školy k nám, tak jsme vymysleli letos, že bychom využili překrásně zrekonstruovaného atria na školním pozemku a udělali divadlo tam. Takže jsme se tam vešli celá mateřská škola, přípravná třída i první třída základní školy a myslím si, že děti si to s panem Sváťou opravdu pěkně užili. Doufám, že ještě někdy to pěkné atrium tímhletím způsobem využijeme. Stačí jen písničky ptáčí. Kdo to tady tak vytrubuje na celé okolí? Je. Slečinko, to já zkoušel, jestli to funguje. Děti mi pomohly a ono to doopravdy funguje. Nyní pro vás máme matriční blok červnových jubilantů. 2. června oslavila paní Jarmila Smičková z Hoštky 82. narozeniny. 15. června je to pan Jindřich Papík z Velešic, kterému bylo 75 let. 83 let, to je věk paní Květy Polákové z Hoštky a ta se narodila 16. června. O den později, tedy 17. června, oslaví své krásné 88. narozeniny paní Alžběta Skružná z Kochovic. A poslední jubilantkou měsíce června je paní Anna Plančíková z Kochovic, která 21. června oslaví 85. narozeniny. Všem ženám i jednomu muži přejeme hodně zdraví, štěstí do dalších let. Z květnových oslavenců si připomeneme pana Josefa Aberta, který 24. května oslavil své 87. narozeniny. Ještě jednou mu přejeme hodně štěstí a zdraví do dalších let. Další obrázky nám připomenou smutnou realitu a to, že se mnoho z nás bohužel neumí chovat a kazí svým hloupým chováním radost všem ostatním. Jedním z příkladů takového chování je i zakládání černých skládek v přírodě. Házení různých odpadků všude možně. Myslivci uspořádali úklidovou akci. Tato akce proběhla ve spolupráci města Hoštka, které zajistilo konečnou likvidaci odpadů, firma Agro Hoštka poskytla zdarma techniku a myslivci věnovali svůj volný čas. Dnešním dnem 28. května myslivecké sdružení se rozhodlo, že nemůže už se dívat na ty
na ten nezád, co tady je, tak jsme se rozhodli, že to uklidíme. Je nás tady pár, ostatní jsou práci a zaplať pánu aspoň, že něco takhle uděláme. Jinak vlastník ví, co mělo ve výboru a ten mě doplní. No já bych chtěl akorát potvrdit tady slova pana Nechanického, jelikož a protože jsou mezi náma občané a spoluobčané, kteří se ještě neumějí chovat. Je sběrný dvůr, tam by se to mělo všechno dávat, ale jak je vidět, prostě lidi jsou nenapravitelní. A já se vás ještě zeptám, kudy všude jste projeli, co všechno jste uklidili? Vidím, že tady na jednom place pomalu půlka valníku se sklidí. No, projížděli jsme pod Malešovem, od Hošky pod Malešovem k Můzku, tam jsme to sebrali. Na Malešov. Byli jsme u Velký Lípy, tam jsme sebrali nějaký nepořádek, no a teď jsme tady na té takzvané atomové silnici. V měsíci květnu probíhala v knihovně na radnici v Hošce výstava prací na téma hoštecké památky. Tu uspořádalo občanské sdružení Hoštecké děti a my si nyní ukážeme, jak dopadly výsledky, kdo dostal od občanů nejvíce hlasů. Takže víte, že občanské sdružení pořádalo výtvarnou soutěž. Výtvarné soutěže se mohli účastnit všichni žáci základní školy v Hošce, takže jste tady všichni ti, kteří jste se výtvarné soutěže zúčastnili. Teď samozřejmě budete za svou snahu odměněni. Vyhodnotila se pátá třída, protože si velmi na těch výtvarných pracech dala záležet. Takže pátá třída, její žáci, jsou tady všichni, budete odměněni pohárem. A pak byli vyhodnoceni podle počtu hlasů od občanů tito tři žáci. Na prvním místě se umístila Degenová Jana, takže prosím Degenovou Janu, aby předstoupila. Gratuluju, Segra byla taky šikovná na výtvarku, tak to máte v rodině. Na druhém místě Šenfeldová Štěpánka. Tak no Štěpánu, co já? Gratuluju. A na třetím místě Kohoutková Eliška. To je potlesk, teda to je hruška. To šidíte. Tak, gratuluju, Eliška. Ceny pro žáky základní školy za výtvarnou soutěž byly zhrazeny z finančních prostředků, které získala firma Labyrint od místních podnikatelů a místních živnostníků na plese pořádaném v březnu tohoto kalendářního roku. Jedno z dnešních nahlédnutí bude na Litoměřické náměstí, kde se v pátek představil legendární automobil Jaguar. Spanělá jízda vyrazila na cestu ve středu 1. června a představila se například v Karlových Varech, Liberci, Jičíně a cílem cesty byl Dvůr Králové, kam kolona dorazila v sobotu 4. června. Nejednalo se o žádnou reklamní akci, ani o propagaci značky, ani o prodej automobilů, jednalo se o iniciativu nadšenců, kteří chtěli oslavit 50. výročí vzniku prý nejkrásnějšího auta na světě. Thank you.
Příště mimo jiné uvidíte záběry ze slavnostního otevření fitness centra Let's Go Hoštka, s dětmi vyrazíme na další z výletů a zavítáme na křest jednoho CDčka. Už ještě měsíc nečekám.